Česká pošta se rozhodla, že od 1. srpna zruší svoji pobočku ve Staré Břeclavi. Ale aby Starobřeclaváci o poštovní služby nepřišli, začalo vyjednávat město. Pane místostarosto, jaká ta vyjednávání vůbec byla? Začali jsme s poštou vyjednávat před hodně dlouhou dobou. Nejdříve nám pošta nabídla, abychom tyhle ty služby zabezpečovali sami v rámci města. Tady tahle ta alternativa samozřejmě nepřicházela v úvahu, takže jsme se nakonec domluvili na tom, že pošta našla svého partnera. Ve Staré Břeclavi jsme našli prostor a dohodli se na tom, že pošta bude i nadále ve Staré Břeclavi fungovat. Bohužel už ne na ulici generála Šimka, ale v rámci obchodního domu M1. Jak to vypadá třeba v jiných místních částech Břeclavy? V jiných místních částech se momentálně velmi intenzivně hovoří na stejné téma v rámci Charvatské Nové Vsi, kde také má pošta představu, že by chtěla změnit svoji kamennou pobočku vlastně na spolupráci s partnery. V Charvatské Nové Vsi máme podstatně jednodušší situaci v tom, že stávající pošta je v našem vlastním zařízení, takže tady ten problém není až tak veliký. Jinak samozřejmě v té Staré Břeclavi, abych se ještě k tomu vrátil, tak nás to svým způsobem samozřejmě mrzí, protože každý určitě vnímá, že když přijde k takovéto změně, tak je to útok na nějaké jeho dlouholeté tradice. Udělali jsme maximum při těch vyjednáváních, aby jsme v té Staré Břeclavi poštu zachovali. To byla jedna z podmínek, co jsme vlastně s tou poštou hlavně řešili. Možná můžu říci a prozradit, že provozní doba tady v této pobočce bude stejná jako ve Staré Břeclavi. Máme přislíbeno, že dokonce bude ještě i delší. A jako takový bonus jsme vyjednali, že by se mělo jednat i o sobotní prodej. Takže myslím, že občané, jak to vstřebají, tak budou ve finále možná i spokojeni. Stojíme momentálně na parkoviště u toho obchodního domu M1. Myslím si, že i co se týče parkování u té pošty, že to možná bude lepší způsob, než když jsme hledali to parkování ve Staré Břeclavi. Velmi se omlouváme občanům, jako zejména na ulici generála Šimka nebo hřbitovní, které to asi postihne ze všech nejvíc, ale věřím tomu, že si sem cestu najdou a že ve finále ocení, že opravdu jsme udělali všechno pro to, aby jsme zachovali tyhle ty služby v této části Břeclavi.